Náměstí bratří Sinků. Příští zastávka. Divadlo na Fidlovačce. Divadlo na Fidlovačce. Příští zastávka. Svatoplukova. Svatoplukova. Příští zastávka. Ostrčilovo náměstí. Ostrčilovo náměstí. Příští zastávka. Albertov. Albertov. Příští zastávka. Botanická zahrada. Botanická zahrada. Příští zastávka. Karlovo náměstí. Karlovo náměstí. Přestup na metro. Příští zastávka. Novoměstská radnice. Novoměstská radnice. Příští zastávka. Lazarská. Lazarská. Příští zastávka. Vodičkova. Vodičkova. Příští zastávka. Václavské náměstí. Václavské náměstí. Přestup na metro. Příští zastávka. Jindřišská. Jindřišská. Příští zastávka. Masarykovo nádraží. Masarykovo nádraží. Přestup na metro. Přestup na linii S a další vlakové spoje. Příští zastávka. Bílá Labuť. Bílá Labuť. Příští zastávka. Florence. Florence. Přestup na metro. Příští zastávka. Karlínské náměstí. Karlínské náměstí. Příští zastávka. Křižíkova. Křižíkova. Přestup na metro. Příští zastávka. Urksova. Urksova. Příští zastávka. Invalidovna. Invalidovna. Přestup na metro. Příští zastávka. Palmovka. Palmovka. Přestup na metro. Příští zastávka. Libeňský zámek. Libeňský zámek. Příští zastávka. U kříže. U kříže. Příští zastávka. Vosmíkových. Vosmíkových. Příští zastávka. Bulovka. Bulovka. Příští zastávka. Vychovatelna. Vychovatelna. Příští zastávka. Okrouhlická. Okrouhlická. Příští zastávka. Ke stírce. Ke stírce. Příští zastávka. Kobylisy. Kobylisy. Přestup na metro. Příští zastávka. Březiněveská. Březiněveská. Příští zastávka. Líbeznická. Příští zastávka je na Znamení. Líbeznická. Zastávka na Znamení. Příští zastávka. Vozovna Kobylisy. Vozovna Kobylisy. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Terminus. Please exit the tram.